mám dvě kamery, tam je kamera číslo 1 a tady je kamera číslo 2. No, jdeme rovnou na to. Takže tady takové ty okraje. Tady se to celkem blbě, když mám v ruce telefon. No. Ještě tady. No. Takže vidíte, je to takováto krabice. Tak a jdeme rovnou na to teda. Takže máme zde teda tu, jakoby, tu tyčku, hlavní selfie a návod. A 5%, aha, to je to dobrý, jo. A jdeme rovnou na to a teď ukážeme jenom tam té kameře, protože se to pěkně vydrží. Můžeme se podívat na tohle. Takže já jdu blíž teda. Takže když to otevřu, už něco je vidět. A jak to vidíte, tak je to taková tyčka. No, vůbec netuším, jak to ovládá. Ale to je docela příjemný i do ruky. Docela líbí. No nic, kde se... Jo, aha, to je na manipulaci tohoto. Je takhle. Ty vole. Ty prostě jako víc nejde, jo? No nic. A je z toho taková ta jakoby dlouhá tyč. Hned vám můžu ukázat, jak vidíte. Začít to. Jak vidíte, tak zde jakoby to držíte, což je docela dobrý. Takhle je dlouhá ta tyčka. A když si můžete podívat, tak jakože tam je ten telefon a tady je ta ruka. A hnedka si jdeme ukázat, jak to na tom vypadá. Takže jsem zpět, a to je teda video z tyčky, takže to je ten nejmenší stupeň. To je trochu větší. Dobře. Je to docela daleko, jakože můžeme si ukázat, jak takhle můžete vidět možná, že to trochu štinahnu. Nemůžete tam říct, ale takhle můžete vidět i tu tyčku, jakoby. Jak jsem tam to tyčku, což je to... A teďka se jdeme podívat teda, jak to vypadá zhruba venku. Tak zde můžete vidět, jakoby, jak je to vidět venku. Moc bych s tím jako ve vejškách nic nedělal, jako. No nic, a teďka se mi ukázat, jakoby, jak to vypadá z přední kamery. No, a tak to... Ulici s ní teďka si budu dlouho hrát a doufám, že se vám teda líbilo. A nezapomeňte dát odběr, like, sdílet toto video a určitě, jestli budete chtít taky, si kupte, je to vážně super věc a funguje vážně dobře. Takže to je všechno k tomuto unboxingu a zatím čus!